Zdarec, jedeme live na Twitchi, dneska řešíme šílený technický problémy, ale to vůbec nevadí, to není součástí videa, součástí videa je trošičku něco jiného. N-Quadro Sud versus N-Quadro Hybrid, který z nich je lepší? To je v poslední době velmi častý dotaz. Majku, který z nich je lepší? Nevím, oba dva jsem osadil na 3 mm, Trn 3 mm, jednoduchý MTL-ko, velmi příjemný podání chuti. Hybrid jsem včera osazoval na 2,5 mm a to samý dneska uděláme sudu. Osadíme ho na 2,5 mm, vyzkoušíme ho se stejným likvidem. Sud versus hybrid. Sud versus hybrid. Který bude tiší, který mě příjemněji podá chuť, který bude takový ten throat hit poskytovat jakým způsobem a tak dále a tak dále. Jdeme na stůl. Takže tohle můžeme nechat bokem. Kdyby to někoho zajímalo, nedávno jsem na to dělal video Blue Clouds na ústky. Celý komín. Dobře, trošičku mi usnadnil práci. Musím tady předělat těsnění, to těsnění je tady dost nadrep. Ale to je víceméně jako jenom dobře na druhé straně. Jo? Hop, hop, hop. Tak, tak, tak. Pojďme se zároveň s tím podívat. Jak vypadá po asi, já bych možná řekl, že i víc, jak 10 dnech vapingu. To je fantazie. To je něco neskutečného. Tohle se prostě nešpiní. Tohle toto. Jak hybrid, tak sud se nešpiněj, zůstávají ty buildy čistý a zůstávají neskutečně dlouho chutný. A ty díky tomu potom nevíš, že vlastně už bys měl měnit vatu. Toto je po 10 dnech vapingu. Ten neskutečný nářez. 3 mm build, 10 dní. Chápeš? Takže už tady jako z mojí strany velikánská pochvala. A ještě navíc pořád ta spirála není tak zapráskaná, abych řekl, hej, chtělo by to vyměnit. Aktuálně bych měnil jenom vatu. Nešel bych do toho, že prostě je to celý zašvihaný. Úplně v pohodě. Ta spirála na tom fakt není úplně extrémně špatně. Jinak, kdyby mi někdo chtěl nadávat, že mám zaprasený nechty, je to barva, nejde to dolů, jo? Občas někteří pracují i manuálně. 28, které mě fakt moc nezbývá. Jsme na středu, přiměřeně nad vzduchem. OK. Jdeme ukroutit. S ukroucením nejlíp pozná, že ten build drží, jak držet má. Jo. Nekroutí se ti spirála jak hád. Všecko drží OK. Žhavíme hezky od středu. Vata. Nenasadit to na křivo, jo, nesplíst si strany, ať mě to nejede na šišato. Třináct vatů. Dobrý, brčko se nekoná. Tady mám 14 vatů. Hybrid.
První osazení. Highbridge versus Sud. Lipse osazuje Highbridge. Má velký šroubky na deku, dost místa, celkově příjemnější. Hlučnost. Řekl bych, že Sud je krapítek hlučnější, ale to jsou minimální rozdíly. Ještě jednou. Sud. Highbridge. Highbridge je kousínek tiší. Podání chuti. Sud je hodně výraznější, hodně kopavější a mám pocit, že tam mám tak dvakrát tolik niku. Je to fakt jako nástřel. Je to surový, je to čitelný, ale je to hodně surový. Je to takový hodně velký nářez. Highbridge, takový jemnej, smooth, takový gentleman v rukavičkách, co ti dá, jo, ten ubrousek a příborem tě bude krmit, prosím pana, ty mňam do bříška. Já mám astma a Highbridge mi v tom vyhovuje kousíček víc. Je to nekopavý, jemný vape a mám pocit, jako kdybych tam skoro neměl žádnej nik. Tady ze Sudu přijdeš do vikingské hospody, takhle se po tobě mrsknul ten talíř, žerprase, dělej. Nebo tě v tom utopím. Ale každopádně oba dva jako fenomenální na podání chuti. Jo, oba dva fenomenální, ale oba dva strašně rozdílný. Který si teda vybrat? Chceš to kopavější, chceš to divočejší? Suda. K Sudu si musíš koupit nebo mít svůj borotank. Ten se prodává jako holej borobrič. Navíc k Sudu dostanu jiný kotelny. Můžu si poladit tu chuť. Tady dostaneš jednu kotelnu, zbytek si musíš dokoupit, ale máš celý tank. Můj verdikt, Majku, který by si vybral. Já mám astma. Mně ten kopavej vape, takovej ten drsnější vape, po nějaké době jako dost bere. Jo? Jako zlobí to s astmatem. Takže já osobně bych si vybral Highbridge. Který z nich si nechám, který dám do MV. Oba dva. Absolutně bez diskuze oba dva. Oba dva mě bavějí, oba dva jsou super. Sud je pro mě takovej, hele, když někdo vytočí. A ty si sedneš. Ty mi můžeš. Jo? Highbridge si vezmeš, když koukáš na seriál. A bavkáš na britského lorda. Seš úplně v pohodě. Takže oba dva mají neskutečně něco do sebe. Ani jeden z nich neteče. Žádný zaprasený prostor pro borotank. Nikde žádný vysrážený kapky, nikde žádný problém. Oba dva chutnají výborně, Highbridge se líp osazuje, je tiší a je jemnější na podání chuti. Jinak, v obou dvou případech oba dva palce nahoru. Takže teď to sice nevidíte, nebudu to ukazovat, ale zdvíhám i palce od noh. Česky 4 palce nahoru prostě. A každý jiné příležitosti, každý za jiným účelem. Co se mně na obou dvou líbí, kde Ene Quadro neskutečně exceluje, je to, že se neprasí vata po 3 dnech. Nejsou ty tanky zralý na výměnu buildu po 3 dnech. Takže když si to vezmeš na dovču, jedeš si pěkně na dovču, rozumíš, na týdenní dovču, vysoce pravděpodobně jak s tímhle, tak s tímhle nebudeš muset rebuildovat. To vnímám jako obrovský, neskutečně obrovský plus. Nejsou to prasicí, mikroskopický, mrňavý deky. Je to prostě totální pohoda vape. Takže vy mě dejte do komentářů vědět, který vás víc baví, jestli máte vyzkoušený, co si myslíte a jestli si oba dva ty tanky, oba dva ty Boro Bridge, oba dva ty, obě dvě ty Bora zaslouží MVčko. Já se s váma loučím, přijďte za náma live na Twitch pokecat si.
je nás tady 70, 80, 90, 100, permanentně, pořád, takže v tématech a v chatu se určitě nestratíte. Zároveň s tím dejte odběr, dejte like a sdílejte tohleto video, za to budu taky mega happy a čekněte Mikofi za každou podporu. Budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně, já se s váma loučím, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Pro to, kdy na tohle video koukáte, dneska to má konečně grády. Užívejte si život a rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasické cigarety. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.